Ahoj, jsem robot Držbot a tuhle tu hodinu jsem pro vás připravil já, umělá inteligence. Seznámíte se v ní s půdou, tedy s hlínou, se jejími vlastnostmi. A samozřejmě jsem na to nebyl sám, ale pomáhal mi trošku i pan učitel. Pojďme společně na to. Tak já doufám, že jsem to všechno připravil tak, jak jsem měl. Máme tady různý vzorky půdy, máme tady papírky na měření pH, filtrování, odměrky, váhu. Uvidíme, pojďme na to. Takže ještě jednou, tady je váha, tady jsou trichtýře neboli nálevky na filtraci, abyste mohli filtrovat. Je tady filtrační papír a filtrujete. Odměrný válec, odměrný kádinky a mám tady teda 6 vzorků půdy. Dotazy nějaký? Tak máme skupiny nějakým způsobem. Kolik papíru vlastně můžu rozdat? Kilo? Druhá skupina. Takže skupina 1, 2, 3, 4. Máte pracovní list, jenom v rychlosti to sjedu. Jsou tam věci, které jsou takové, že můžete vymýšlet v podstatě z lavice, ale pak jsou věci, které jsou takové laboratorní. Vaše číslo znamená číslo misky půdy, tak je to zcela náhodný. Tak pojďte tady. Je to úplně jedno, jenom prostě ta půda bude jiná. Tak pojďte říct. Co máte? Dvojku? Hele, dvojka je tato světloučka. Co máme dál? Čtyři. Čtyři, velmi specifická půda. No. Adry? Tři, hele. Ta má taky svoji historii, je tvoje. A máme tři, dva. Nic se dělaj. Vypadá to úplně stejně, jako jsme tam dali. Co to má, ani nevím, co to má za barvičku. Dopiš do té trojky a pak tam ty otázky jsou takový jakože na zamyšlení. Tak Šimonku, můžeš jít očuchat. Dobrá. Možná už to můžeš to promnout. Počkat, ale co s tím teďka? Přesně co dám? pH vody, to ne pH vody půdy. pH bílou vody. To je to náš. No a běžte, pojď teďka, to už je dost. Tak zapnete váhu, je to kuchyňská váha, takže byste mohli zvládat domova. No. Co teď s tím? Zatím to vypadá dobře, tak uvidíme, jak to vlastně všechno dopadne. 16 minut sakování nebo prosák, 46 gramů, to je výrazně víc než u té první, a pH? Okay. Poměrně dlouho trvalo, než se ta voda prosákla. A hlína jinak vypadá, tak má jiné vlastnosti. Jednička, jílovitá z velelyb, takhle z toho rybníka. Dvojka, sacka, písek. Čtyřka byl ten pytel, tam jsou opravdu vidět kousky kůry, klacků, pětka s tím listím, kůrou, takhle jsou zbytky nějakých, možná nějaká olše nebo žalud nebo něco takového. K vám přišla ta hodina. Přišlo ti to nudný? Super, to je dobrý vědět. Komu se to nelíbilo?
zvedne ruku. Komu se to líbilo? Komu to přišlo jako dobrý? Nebo jak to vidíte? Tuhle hodinu jsem nevymyslel já, vymyslela ji umělá inteligence. A dělal jsem to podle toho, co mi vymyslela, ten výstup jsem zpracoval do nějaké takovéhle formy. A vlastně to jste historicky první tady, kdo se učil podle umělé inteligence. Takhle to vypadá. Takhle to z toho vyjede. Máte s tím zkušenost nějakou s umělou inteligencí? Víte, o čem se bavíme? Ne. Kdo jo? Zvedněte ruku. Tak komu to přišlo jako dobrý docela? Asi lepší, než sedět a koukat na prezentaci. Umělá inteligence je v pohodě, ale je potřeba myslet na právní aspekt celé věci. A to je, že vlastně děti mladší 13 let nesmí používat 13 let, ale zase pouze jenom se svolením rodičů, to znamená s písemným souhlasem rodičů. Od 18 let je to v pohodě a každopádně vždycky byste měli uvést zdroj, tedy to, že ten obsah, který jste vytvořili, tak byl vygenerovaný umělou inteligencí. Myslete na to a myslím si, že pak je to v pohodě. A učitelé nebudou mít co žrát. Tak samozřejmě je fajn, že mi to umělá inteligence vymyslela, ale učitele to rozhodně nenahradí, protože je potřeba tenhle ten nápad, který beru jako nápad, v podstatě upravit. Ta časová náročnost je úplně někde jinde, co se myslí umělá inteligence a jak je to v reálu. Potřeboval jsem v oběd celý okres připravit hlínu, připravit všechny ty laboratorní věci, zorganizovat to a beru to opravdu jenom jakási pomoc s nápadama a práci učitelů to fakt nenahradí, nebojte. Myslím, že třeba umělá inteligence za vás neuklidí.